Manévry na jihu Moravy. Stovky policistů a vojáků tento týden hlídalo na státní hranici s Rakouskem. Trénovali na případné zesílení uprchlické vlny. Hlídky kontrolovaly všechny hraniční přechody. Hlavním úkolem bylo prověřit, jak mezi sebou dokáže komunikovat armáda a policie. Středa 7 hodin ráno. Do policejního areálu ve Znojmě najíždí první auta. Tady se schází policisté a vojáci ze všech koutů republiky. Čeká je nástup a pak důkladné školení. Stejný den, jen jiný čas a jiné místo. Parkoviště u břeclavské policejní služebny 10 hodin dopoledne. Asi 40 vojáků přijeli autobusem. Policisté z celé jižní Moravy a Pardubicka auty. Celkem 100 mužů a žen. Vojáci i policisté na sobě mají zásahové oblečení. V 11 hodin je čeká instruktáž. Pro policisty běžná věc. Vojáci se ale musí v rychlosti naučit, jaké pravomoci mají právě příslušníci policie. Stejné budou mít i oni. Za půl hodiny už míří společně na svá stanoviště. Budete rozmístěni do jednotlivých stanovišť a úseků, na kterých se zaměříte především na platnost cestovního dokladu. Půl hodiny po 12. I tito vojáci dorazili na své hraniční stanoviště. Ráno na základně v Bučovicích měli budíček už po 2. hodině. To jejich kolegové z cizinecké policie vstávali později, ale jen o hodinu. Na hranici do Jaroslavic totiž museli dojet až z Hradce Králové. Den cvičení se viděli poprvé, přesto musí i na silnici spojující Jaroslavice s Rakouskem spolupracovat. Zatímco vojáci střežili celý prostor, policie důkladně kontrolovala všechna auta jedoucí od jižního souseda do republiky. Dobrý den. Cizinecká policie požádá vás doklady totožnosti. Hranice mezi Českem a Rakouskem je dlouhá 464 kilometrů a je na ní 20 bývalých hraničních přechodů. Část pak tvoří zelená hranice. 500 policistů a 300 vojáků dostalo první rozkazy před 7 hodinou raní. Armáda vyrazila ze 3 základen v Táboře, Prostějově a Bučovicích. Velitelé nejdřív své jednotky proškolili nedaleko hranic ve Znojmě, Břeclavi, Dolním Dvořišti a Nové Bystřici. Po proškolení se ve formacích přesunuli na bývalé hraniční přechody. Chceme vidět, jak v reálném životě můžeme technicky komunikovat, protože armáda České republiky i policie České republiky má odlišné radiové spojení. My cvičíme pouze znovu zavedení kontrol na státních hranicích a samozřejmě naším cílem je opravdu si v reálu odzkoušet dojezdové časy, jak dlouho bude trvat instruktáž, jak dlouho bude trvat zaujetí stanovišť. Hlídky postupně obsadily všechna místa. I tam, kde denně projede jen několik aut. Cestami, které jsou teď určené pro cyklisty, jezdily 2 policejní dodávky a uvnitř muži s dalekohledy. Z nedalekého kopce ještě na vše dohlížel vůz s termovizí. Zkušenost, kterou teď budou policisté a vojáci hodnotit. Už dnes přitom vědí, že musí být rychlejší a například instrukce studovat už před výjezdem ze svých domovských základen.